Věděli jsme, že ten Brexit způsobuje jakési hrozby ve smyslu těch prodejů, protože britská mentalita je taková, že ti zákazníci nejsou připraveni na to podstoupit jakoukoliv extra administrativu ve smyslu importu zboží a celních záležitostí a podobně. A mnohem raději upřednostní konkurenci, která má to zázemí ve Velké Británii, protože je to pro ně mnohem jednodušší. Tak by hrozilo, že opravdu ten trh třeba časem přijdeme. Ve studiu Exportního zrcadla dnes vítám paní Anetu Halamíčkovou, která je exportní manažerkou společnosti Retigo a zároveň jednatelkou dceřiné společnosti Retigo UK a taky pana Marcela Vičana, který je ředitelem obchodu a marketingu společnosti Retigo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pokud mám správné informace, vy jste z začátku letošního roku otevřeli pobočku Velké Británii. Je to tak? No. Je to poměrně pikantní vzhledem k Brexitu. Zeptám se, plánovali jste to dlouhodobě, že právě začátkem roku 2021 spustíte pobočku, anebo to nějak ovlivnilo dění kolem Brexitu? Tak plán samozřejmě byl, protože vlastně už v roce 2007, když jsme poprvé vlastně přišli na britský trh, samozřejmě ten plán díky tomu potenciálu, který britský trh nabízí, současně kvalitě toho konvektomatu ve srovnání s konkurencí, kterou Retigo má, tak jsme samozřejmě plánovali, měli jsme velké cíle a chtěli jsme tu pobočku jednou otevřít. Věděli jsme, že jakmile budeme mít vhodný tým a lidi v tom růstu, tak ano, cílem to bylo. Nedá se úplně říct, že jsme si vyloženě vybrali rok 2021. V podstatě jsme spěli k lepšímu porozumění, krok za krokem, lepšímu porozumění tomu trhu a požadavkům zákazníků. Až do bodu, kdy jsme si řekli, bylo by fajn mít lokální tým, bylo by fajn mít nějakou pobočku. Nicméně jsme plánovali tohle všechno, dejme tomu, v roce 2000, na rok 2022, 2023, co se týká zakládání společnosti. Brexit všechno urychlil a paradoxně my jsme v něm viděli příležitost, protože spousty věcí se na tom trhu začalo díky Brexitu měnit, tomu může říct víc Aneta. A příležitosti převážily rizika. Měli jsme tam vlastně distribuční síť, už jsme tam měli opravdu v minulém roce, když to tak řeknu, a několik partnerů, kteří pravidelně odebírali. Naše strategie byla opravdu prodávat přes ty distributory. Měli jsme samozřejmě možnost i různých importérů, ale nebylo to jsme si už taky zkusili v minulosti a nebylo to úplně, nebyla to ta naše strategie, nebylo to... Není to cesta. Ta naše cesta, ano, přesně tak. Jako takový vzor jsme měli i naši německou pobočku, která vlastně vyrostla na lidech zejména a také na tom vztahu s těmi distributory, přímými vztahy s distributory. Takže ve chvíli, kdy začal být Brexit aktuální, tak jsme vlastně se zamysleli nad různými hrozbami, které by případně mohly nastat, nebo které vlastně už nastávaly s přicházejícím Brexitem a příležitostmi. Jelikož jsme tam žádného importéra v té době neměli a jak říkám, nebylo to ani ta cesta, kterou bychom šli, a věděli jsme, že ten Brexit způsobuje jakési hrozby ve smyslu těch prodejů, protože britská mentalita je taková, že ti zákazníci nejsou připraveni na to podstoupit jakoukoliv extra administrativu ve smyslu importu zboží a celních záležitostí a podobně. A mnohem raději upřednostní konkurenci, která má to zázemí ve Velké Británii, protože je to pro ně mnohem jednodušší. Troufám si říct, že i distributoři, kteří opravdu s námi byli léta a s produktem jako takovým a jeho prodejem byli velmi spokojení, tak i ti by časem zřejmě od Retiga opustili a zvolili by asi tu konkurenci, protože
Samozřejmě s poklesem prodejů, který nám hrozil, kdybychom nezareagovali promptně na tu situaci, tak bychom snížili i ten support. A after sales support je vlastně úplně stěžejní pro zákazníky Velké Británie, vůbec jejich očekávání a požadavky jsou opravdu velmi vysoká. A my se z toho trhu učíme i na jiných dalších trzích. Opravdu, kdybychom na to nezareagovali už v minulém roce, tak by hrozilo, že opravdu o ten trh třeba časem přijdeme. Co bylo na tom budování té britské pobočky nejtěžší? Tak samozřejmě kromě obrovského množství administrativy, práce, nastavení podmínek, systému, stock managementu, účetnictví a podobně, tak komunikace vlastně s těmi lidi, najít ty lidi, kterým budeme natolik důvěřovat, abychom vlastně to na nich mohli víceméně postavit. Obzvlášť v dnešní době, jak jsem říkala dřív, my jsme byli zvyklí do Velké Británie dost často cestovat a obzvlášť v dnešní době, covidové, když to tak řeknu, to je asi pro nás to nejtěžší. Vlastně vybudovat si tu důvěru v ty lidi a nemít možnost vlastně si to tímto způsobem osobně nějak zkontrolovat. V tom já jenom dodám, zásadní práce a ty taky spočívala v tom přesvědčit tady majitele, jednatele společnosti Retigo, že to má smysl, že má smysl do toho jít i přes ty překážky, které jsou. Takže předložením plánu prodeje, zvyhodnocením té situace, právě potržení převahy těch příležitostí a zdůrazněním toho rizika, že kdybychom do toho nešli, tak bychom časem prostě o ten trh přišli. Tak bylo rozhodujícím faktorem a myslím si, teda za prodej a za marketing, když sleduju teď ten postup a další vývoj, tak jsme udělali určitě dobré rozhodnutí. Jak tedy Brexit váš biznes v Británii ovlivňuje? Je to možná v tuhle chvíli říct? Tak v současné době už ten vliv vlastně moc nevnímáme, protože tím, že vlastně Retigo UK LTD je britská firma, tak se nás to zas až tolik netýká. Samozřejmě, co nás ovlivnilo, tak je nějak na začátku roku vlastně bylo zpoždění nějakých dodávek. My jsme teda jako Retigo SRO, jako mateřská společnost a výrobce byli připraveni na jakékoliv vlastně exportní záležitosti a celní záležitosti s tím související, ale bohužel velká spousta českých firem exportujících do Velké Británie připravených nebylo a bohužel se to potom projevilo na různých spožděných dodávkách, protože samozřejmě ty dodávky se kumulovaly na hranicích před tunelem a tak dále a vždycky se opravdu čekalo, zejména v tom lednu, se čekalo na zajištění různých chybějících dokumentů a podobně. Takže bohužel i přesto, že jsme připraveni byli, tak jsme opravdu čelili dlouhým zpožděním v těch dodávkách. Ale řekla bych, že to byla asi tak jedna z mála věcí. My jsme se teda před koncem roku naskladnili. Už jsme vlastně na pobočku poslali velké množství zboží, tak abychom aspoň ten první kvartál byli schopni reagovat na požadavky zákazníků a prodávat. Nechtěli jsme riskovat, že ty prodeje vlastně v těch prvních měsících potom překlopení vlastně potom zahájení Brexitu budou ovlivněny. Ale samozřejmě se to některých zakázek dotklo, protože paradoxně jsme v lednu expedovali převážně konfigurované stroje, které skladem nebyly, takže tam se nás to dotklo. Ale Britové to pochopili a dělali jsme maximum pro to, aby zboží dostali včas. Já jenom doplním, že v podstatě kromě těchto dopadů při tom překlopení nás aktuálně nic nezatěžuje. I výhledově to vypadá poměrně dobře. Soudím tak slá, žádné nebudou na naše produkty. Stejně tak jako nějaké další bariéry legislativní. Musíme mít vlastně jinak harmonizovanou certifikaci produktů, ale je na to poměrně dost času, takže taky to není nic, co bychom nedokázali zvládnout. Přesně tak, máme vlastně věci, které jsou potřeba ještě zajistit, tak o nich víme, určili jsme si priority a postupně na tom pracujeme. Ještě by mě zajímalo, jak z vašeho pohledu Britové vnímají
tu současnou situaci, protože se množí zprávy o tom, že Brexit způsobí ekonomické zhoršení v zemi, že se budou firmy přesouvat do kontinentální Evropy, poměrně hodně pracovních míst. Já vám řeknu upřímně, že ze všech distributorů nebo z většiny, řekla bych tak 90% distributorů, které jsem navštívila ještě vlastně před tou covidovou situací, tak všichni se zhodli na tom, že udělali dobře a že se vlastně těší, až celé začne, protože to vnímali jako firmu, která odlívá peníze do něčeho, z čeho nemá žádný užitek. Samozřejmě potom ta další věc, jako toho importu a exportu, to měl asi každý zájem na tom, aby tohle fungovalo nadále. Ale obecně ta jejich myšlenka je taková, že vlastně se z toho ta země bude nějakou chvíli zřejmě dostávat, že ten vliv nebo dopad toho Brexitu je znatelný, to bylo očekáváno, ale oni jsou britská natura, oni se z toho dostanou, tomu věří a nemají z toho takové obavy, jak asi i většina evropských zemí očekávala. Tím, jak vlastně ta očekávání a požadavky toho trhu jsou vysoká a ten potenciál tam je opravdu obrovský, tak oni jsou zvyklí, že ty firmy, které tam chtějí působit, tak se prostě přizpůsobí tomu trhu. Určitě přizpůsobení se, myslím, bude hrát velkou roli a Britové jsou v tomhle velice zkušení a schopní, takže... Přesně tak. A vnímají se tak podle toho, co říkáš. Děkuji vám oběma za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkujeme taky, ať se daří. Naschledanou. Inspirujte se dalšími osobnostmi z podnikatelského světa. Naše rozhovory s nimi najdete kromě YouTube kanálu Business Info také ve formě podcastu na platformách SoundCloud a Spotify.